Ale kde tam ty spolu? Teď máme kriminál, protože a do toho něco ťuká na dveře. Počkej, já budu dělat ten dubbing, jo? Maminka, ne, maminka ne, tatíku. Jo, ne. Takhle, jo. Ale, Lubošek, synáček můj. Tak se tak koukám. Lubošku. Já jdu do pokoje, jo? Lubošek, ne. Luboši, postav se zde. Sednout. Sednout. Postavit. Sednout. Sednout. Jasně. Ještě držej. Já si to řeknu tak. Ježíš, krabil. Postav se. Kde jsi byl? U koho jsi byl? Která zase byla Jirka? Žádná. Ale Vojtku, co to máš na sobě? Dívej se na ten sud svoj tady. Žádnej není. Já mám jinde. Než ty mými. Počku, víš to, řešíme to, tady se obří, ovaru, pojď. Ano, věřím. Rukou. Rukou. Ale ty to tady. Luboši, a já ti vysvětlím pravidla, která bude dělat. Ale jak ne? Jak ne? Luboši. Luboši, čekám je. Tvrdí mě ruka, nech to. Luboši, nic zbytovat. Najde si mě vybrat. Koupila nový jídlo. Začínou správně, ale... Ostatní jsou ještě 3 hodiny venku minimálně. Ne, 3 hodiny venku. Jo. Máš 6:30 večer. Luboši. Podívej se ven, tam jsou ještě takový malinký děcka. Luboši. Takhle. Co? Tobě je 16. Jo. Ale když se usměješ, usměj se prosím tě. Vidíš, řekli mi se, že může 16 nebo 12. Máme na to právo stejně všichni jako my ostatní.